Milí vánočníci, já chci pozdravit i dnešního rána, dnešního dne. My jsme minule povídali o tom, že Bůh nám dal nový život, že nám daroval možnost nového začátku. A to je opravdu úžasná věc. Totiž Pán Bůh pro každého z nás, koho učinil svým synem, svojí dcerou, koho přijal do své rodiny, komu dal podíl na novém životě, tak připravil dobrý život. On ho chtěl pro každého člověka, každého, koho stvořil. Nicméně tím, že my lidé jsme zřešili v Adamovi, jsme se všichni stali vzdálenými pro Boha, tak ten život, který Pán Bůh pro nás zamýšlel, prostě je od nás nějak daleko. Když Pán Ježíš přišel a ptali se ho, proč tady je, tak on říkal, že přišel, aby jeho ovečky měly život a měly ho v hojnosti. Tedy svým způsobem, aby nám navrátil ten život, který Pán Bůh pro nás opravdu zamýšlel. Jo, že když Pán Bůh stvořil Adama a Evu, tak pro ně zamýšlel život, který bude plný pokoje, který bude plný radosti, naděje, spokojenosti, který bude nadšený z objevování, který bude plný zvědavosti po tom, co Bůh stvořil a po objevování jeho stvoření a o tom, jaký Bůh je, člověka, který bude zažívat radost ve vztahu s Bohem. No a právě díky hříchu se tady to všechno nějak jako vzdálilo našemu životu, vytratilo. Náš život, který měl být takový prosluněný a krásný, nějak zešedl a ty dobré věci se z něho nějak vytratily, nebo není úplně jednoduché je v našem životě vždycky najít. No a právě ten nový život, to, co nám Pán Ježíš vydobil na kříži, vstoupit do toho nového života, je vlastně, že nás Pán Ježíš vrací do toho života, který Pán Bůh pro nás zamýšlel. A prostě žít život s Bohem je vlastně navracet se do toho života, který Pán Bůh pro nás takhle připravil skrze Ježíše Krista, nám do něho otevřel vstup. A my jsme slyšeli, že vlastně ten hřích, který v našich životech je, ať jsme žili třeba dlouho bez Boha, pak jsme uvěřili, nebo ať jsme vyrůstali ve věřící rodině, tak prostě nějak to tam je. Tak se jako dere do našich životů. A to je to, co nás vzdaluje od toho života, který Pán Bůh pro nás připravil. Z toho života vojnosti. A já dneska bych vás rád vybídnul, abyste se nespokojili s málem. Abyste opravdu usilovali o ten život, který je naplněný těma dobrýma věcma. A tím myslím prostě lásku, pokojem, radostí, spokojeností. A pokud něco z toho nezažíváte, tak prostě zatím jděte a modlete se za to, aby to prostě ve vašich životech bylo. A prostě Pán Bůh pak nám bude ukazovat, vám bude ukazovat věci, které tomu třeba brání. Jo, nějaký hřích, něco prostě, co v tom našem životě je a co nám brání zažívat plnost. Někdy zažívám potíže s dostatkem sebevědomí, někdy si říkám, že nemám na to, nemám na nějaký věci a tak. A tak se snažím modlit Pána, aby mi dal sílu, aby mi dal sílu přemoc tady ty věci, abych dokázal být odvážný v něm. Abych se učil ty moje nedostatky, ty věci prostě prožívat skrze něj. No a Pán Bůh činí zázrak. Často prostě zmizí ten strach a já můžu jít odvážně do věcí, do kterých bych jinak nešel. Nikdy nezmizí a musím si postupně kruček za kručkem vydobývat nějakou svoji pozici. A i to je boží škola. I to je vedení k tomu, jak nás vede právě do toho plného života. Tak dnešní den vás chci pozbudit k tomu, abyste se nespokojili s málem, ale abyste opravdu usilovali o ten plný život, který je v Pánu Ježíši Kristu, tu plnost toho nového života, který nám zaslíbil. Není to sobecké, naopak. Pokud budeme žít tento život naplno, tak budeme moci zažívat více Boží blízkost a budeme moci zažívat i to, že ty naše životy budou nějak promlouvat do životu lidí okolo. Budeme moci dobře ovlivňovat a už stylem našeho života, to, jak žijeme a prožíváme, je zvát prostě na cestu za Pánem Bohem. Tak vám přeju, ať ten nový život, který jste dostali v Pánu Ježíši Kristu, jste tak dostali přístup, tak ať prostě v těch vašich životech je, ať roste, nabývá a opravdu ať můžete žít stále více, plněji ten život, který Pán pro nás zaslíbil. Pán Bůh vás provázejí.